Ahoj, děti! Na straně 26 nadepsané B10 pokračujeme již v třetím cvičení. Otvírám, čtete zadání, spočítej a napiš, a vidím, že budeme počítat zase delší příklady. Tak pojďme na číselnou osu, tak třeba tenhle 12 plus 1 rovná se 13 minus 3 rovná se 10, minus 10 rovná se 0. No, takhle 10 skoků zpátky až k 0. Výborně, další příklad. Hele, ten je na sčítání. 7 plus 3 rovná se 10, plus 1 rovná se 11, plus 3 rovná se 14. Je to tak? Je to tak, a ještě jeden, kombinace. 9 minus 5, 4 plus 6, 10 plus 4, 14. Tak, to byla ukázka, a my můžeme počítat tady ten příklad, a my si ho můžeme také představit jako autobus. Tak pojďme na to autobus se jel 8 cestujících, na zastávce 2 přistoupili, 8 plus 2 rovná se 10 a na další zastávce přistoupili další 3, 10 plus 3 rovná se 13 a na další ještě jeden přistoupil, 10 plus 1 rovná se 14 a to už je výsledek, takže v tom autobuse jede teďka 14 lidí. Tak co vy na to? Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Přerušte video. No a potom to dopočítáme. Tak, jdeme porovnávat. Jdeme počítat. 15 minus 1 rovná se 14 minus 3 rovná se 11 plus 2 rovná se. 13. Děkuji, že mi to radíte. Teďka nebudu už psát ty mezi výsledky. 9 minus 5 plus 6 plus 4 rovná se 14. Jdeme na druhý sloupeček. 7 plus 3 plus 1 plus 3 14. 12 plus 1, minus 3, minus 10. Ano, 0, to, si, to jsme zkoušeli v tom, na té číselné ose. 3 plus 7, plus 4, minus 1, 13. Tak, a teďka ještě kontrola řešení. Hodně veliká, taky zmenšíme. Tak, a už se můžeme na to podívat. 14, 13, 14, ano, 14, 0, 13, ano. Tak, jak jste na tom? Zvládáte to? Zvládáte to? s výsledky? Nebo takhle bez? To už je jedno, hlavně když se dopočítáte k správnému výsledku.